Posedět u táboráku, opéct párky a povykládat si s přáteli. To je pro mnohé ostraváky vzácnost. Nyní však mají příležitost dorazit do lesní školy v Bělském lese. První opékačka se zde konala už v červenci. Posezení u táboráku pořádá kulturní zařízení Ostrava Jih. Akci pořádáme vlastně letos už druhým rokem a byl to takový spontánní nápad, kdy jsme si říkali, že dneska spousta dětí už neví, jak se opékají párky nebo jak vypadá les, nemají možnost třeba vycestovat, rodiče jsou zaneprázdnění, anebo ba naopak chtějí vykryt dětem nějaký víkend nějakou aktivitou zajímavou. Já nikdy si jdeme za opékat někam do lesa nebo s tačkou někam zajít. Já si tady těším na opékání párku a já se budu učit matiku. Líbí se mi tu hodně a jinak tu chodím na takové na den dětí. Areál lesní školy je prostorný a pro opékání jako stvořený. Příjemnou atmosféru ještě dokresluje i kytarový doprovod. Táborové písně vám zde zahrají ostravští písničkáři Mendoš a Harry. A pokud nestihnete zaběhnout do obchodu pro párky, i to je zařízené. V restauraci si je můžete dokoupit i s občerstvením. V letošním roce už děláme tuto akci podruhé. První probíhala v červnu, teďka vlastně první srpnový pátek. No a další mají možnost nás příznivci country nebo příjemné atmosféry přijít navštívit poslední srpnový pátek, což je 28. srpna, začínáme vždy v 19.30. Takže sebou nezapomeňte jen dobrou náladu, o vše ostatní je postaráno. Anna Šramová, televize Fabex.